První neprozíravé rozhodnutí prezidenta Petra Pavla je, že slíbil šéfovi BIS Michalu Koudelkovi téměř automaticky bez hlubší analýzy povýšení na generála, říká můj dnešní host. Koudelka je totiž podle něj problémový ředitel a ne vše, co se v BIS dělo, bylo v pořádku. Investigativní reportér, spisovatel a držitel mnoha novinářských cen Jaroslav Kmenta, můj dnešní host. Já vás vítám, dobrý den. Dobrý den, zdravím posluchače. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Takže nemůžu začít jinak, co bylo v BIS pod vedením pana Koudelky v nepořádku. Já v této kritice vycházím z toho, že jsem pracoval dlouhodobě na jedné kauze, u které jsem zjistil, že tajná služba BIS použila metody za hranou zákona. A myslím si, že tohleto v demokratickém státě je neslučitelné s kladným hodnocením samozřejmě. Je to taková ta kauza, je zkrátce řečeno, oni monitorovali, sledovali aktivity hradní party kolem Miloše Zemana, to znamená hlavně lidi, jako byl Martin Nejedlý, hlavní poradce, nebo kancléř Vratislav Mynář, což bylo v pořádku a ještě jednou zdůrazňuji, ukazují palce nahoru, tajná služba dělala správnou věc, protože tohle si ten stát nezasloužil, aby měl na hradě takovéhle úzovkách osobnosti. Nicméně při tom monitorování a odposlouchávání se stalo, a to je velmi vážné podezření, že použili metodu, která neprošla zákonným procesem. To znamená, část těch odposlechů byla pořízena nelegálně. Upozornil na to přímo ve svém prohlášení, kdysi asi před rokem a půl, přímo prezident, tehdejší prezident Miloš Zeman. Já jsem po tomhletom případu šel a snažil jsem se to rozklíčovat a dospěl jsem k závěru, že mám několik indicí, které poukazují na to, že opravdu by se to minimálně mělo prošetřit, protože existují tam konkrétní údaje, které svědčí o tom, že ta nelegálnost tam byla použita. A jaké jsou to ty nezákonné postupy? No, je to jednoduché. Když chcete někoho odposlouchávat, tak musíte mít na to svolení soudu, vrchního soudu v tomto případě. A v tomto případě část těch odposlechů neprošla tím normálním legálním kolečkem. A vyplývá to z toho totiž, a já neříkám, že já mám úplně jako 100% pravdu, tady musíme si taky říct, jako je to podezření, které já mapuji, šel jsem po něm a musíme taky dodat, že BIS toto podezření odmítá, poskytla, když jsem o tom napsal, tak předala ten případ, nebo chtěla, aby se to vyřešilo na úrovni parlamentní komise pro dohled nad činností BIS, ale protože ta je taková, jako ta parlamentní komise úplně nemá velké pravomoce, jenom si vyslechne, co jí vlastně řekne vedení té služby a řeknou, jo, nic se nestalo. A řekněte, máme my, smrtelníci, někdy šanci se dozvědět, jak to skutečně bylo? Nebo to je vlastně úplně mimo náš dosah? No, jako my smrtelníci, jako veřejnost, když se ptáte jako za veřejnost, tak tady jsme hodně závislí na tom, co udělají novináři hlavně. Jo. A mám takový pocit, že v této konkrétní kauze se část novinářské obce tak trochu jako nechala vléct v intencích toho, co si přeje tajná služba BIS a dlouhodobě v podstatě tady docházelo k tomu, že někteří novináři skákali na lep některým informacím BIS a v podstatě se nechávali odvádět na druhou nebo třetí vedlejší kolej a vůbec neřešili tu podstatu a to byly ty nelegální odposlechy. V tom si myslím, že bohužel jakoby část médií selhávala a selhává. A je to vlastně celý dělaný proto, aby se uchránilo vedení BIS ještě většímu skandálu, než to v současné době vypadá. A vy zatím půjdete, za tím případem já, dál jako předpokládám. Budok, ano, samozřejmě. Takže a kdy se můžeme těšit na to, že dospějete k nějakému, nejen k domněnce, ale k nějakému faktu? A je to vůbec v silách novináře, i když jako jste vy? Uznávám. Je to těžké. Pohybujeme se tady v případu na úrovni toho, že se zdroje nebo svědci případní pohybují za hranou toho, že jakmile cokoliv k tomu řeknou oficiálně,
do novin, do médií, tak se vlastně vystavují obrovskému riziku tomu, že oni jsou vázaní mlčenlivostí a mají taky jako bezpečnostní prověrku na tajné nebo na přísně tajné, takže oni jsou vlastně díky tomu, kdyby mluvili otevřeně, tak jsou jednou nohou vlastně ve vězení. Takže bohužel ta situace je taková, že v těle těch vodách se pohybujeme velmi těžkopádně, velmi složitě a těch získávání těch důkazů bude trvat dlouho, ale já jsem přesvědčen, že k tím jako dojdem. Vy si myslíte, že nový prezident měl prostě vyčkat, jak tenhle příběh, který popisujete, bude vyřešen, než povýší pana Koudelku? Po těch letech, kdy Miloš Zeman odmítal pana Koudelku povýšit, a můžeme se jenom dohadovat, proč, že jedna větev byla ta, že Koudelka jel proti Rusům v úvozovkách a druhá byly ty odposlechy, které sám, myslím, bývalý prezident zmiňoval tuhle aféru. Tak já se jenom ptám, co měl dělat Petr Pavel? No mě na něm překvapilo taková ta jako rychlá reakce toho, že udělá tohle ten krok. Jo. To znamená, on se vlastně nechal zmanipulovat částečně i tou tajnou službou BIS, protože prostě jí rovnou a priori jenom třeba z nějakých mediálních, částečných mediálních výstupů bude brát okamžitě jako toho dobrého v tom šíleným kolbišti, ve kterém jsme se ocitali. To znamená, tady byly dvě nějaké strany proti sobě. A nevymezil se jenom proti Zemanovi? Asi jo, já to tak cítím, že prostě chtěl prostě ukázat, že když bude chtít být jiný, tak budu postupovat jinak než on. To znamená, on nechtěl povýšit Koudelku na generála, já to okamžitě udělám. Ale bez toho, že by si v prostě nějak jako prostudoval tu celou kauzu, vyslechl si celou řadu třeba i z vládních postav. Já jsem poukazoval v jednu reportáži na to, že o té věci, o podezření, který se tam okolo tajné služby BIS praxe vznáší, tak byl přímo informovaný premiér Petr Fiala za přítomnosti, to bylo vlastně iniciativa tehdejšího prezidenta Miloše Zemana, který ho pozval na schůzku a informoval o tyhle těch věcech. Za přítomnosti ještě dvou vysoce postavených důstojníků ze zpravodajské nebo bezpečnostní komunity, aby mu v podstatě jako odkývali to, co má na srdci ten Miloš Zeman. Takže vlastně i premiér jakoby tušil, věděl, co se tak asi děje. A on to prostě nechal normálně jakoby jako proplout. A tím pádem to nechává proplout vlastně i generál Pavel. A já si myslím, že je na tom něco špatně. Proč jakoby rychle skákat jenom z povrchně na to, že si udělám body tady pro nějakou velkou bublinu mých posluchačů nebo by tak řekl podporovatelů. Ale není to prostě tak, že v tuto chvíli, to znamená ve chvíli, kdy prezident Pavel se chopil funkce, neměl v ruce žádný důkaz o nepravostech a bylo to stále ve sféře nějakého podezření? No tak jako já myslím, že novináři tady jsou od toho, aby nastavovali zrcadlo těm politikům a já myslím, že jsme mu nastavili zrcadlo v této kauze minimálně, teda aspoň jako si myslím třeba já svými texty a jestli se s nimi vyrovnal takhle, no tak jako to svědčí spíš o tom, že věří prostě v této věci svý intuici a třeba po čase prostě buď to přehodnotí a nebo řekne jo, já jsem si to prověřil, trvalo to víc měsíců, než jsem si myslel a můj závěr je takový, pane Kmento, vy jste tady vlastně jako neměl úplně dostatečné správné informace, protože ty lidi ve funkci prezidenta nebo premiéra samozřejmě se dostanou k více do prostě zajímavým informacím a tak dále. Třeba to je, třeba my to vysvětlí, ale nikdo to zatím neudělal. Říká pan Kmenta, který je mým dnešním hostem Osobnosti Plus, ale když už jsme nakousli Miloše Zemana, vy jste řekl kouzelnou větu, cituji, pochopit svět Miloše Zemana bylo to nejtěžší, co přede mnou jako před novinářem a pisatelem knih stálo. Co na tom bylo tak těžkého? Ne, protože ano, všichni víme, že v podstatě změnil velkou množinu svých názorů v průběhu dekády nebo prostě několika let obrátil ve vztahu ke všemu možnému, včetně Evropské unie a tak dále. Ale co jste na tom nemohl pochopit?
No, ono totiž, když to bylo v souvislosti s tím, že jsem psal tu knížku Rudý Zeman, vlastně potom jsem to vyprávěl, co mě k tomu vedlo. A když děláte jeden článek nebo dva, tak úplně do hloubky neproniknete do duše toho člověka. Když děláte knížku, tak ho chcete pochopit úplně skoro bych řekl od narození až úplně po ten věk, ve kterém se teď ocitáme. A to všechno, když si člověk jako do sebe nasaje, tak vlastně se pohybujete v tom, že si chcete ověřit některé informace, které říká Miloš Zeman, nebo jeho charakterové vlastnosti, jak v průběhu doby se vyvíjejí. A najednou zjistíte, že ten člověk vlastně něco říká před 10 lety, jinak se chová hnedka za 2 roky nebo za měsíc. A vlastně se dostanete do takové mumraje, jako myšlenek a nerozumíte tomu člověku, co vlastně on chce. A dosud jste nepochopil, chápu to. Já jsem dospěl k jednomu závěru, že on byl hrozně pragmatický. On byl to byl pragmatický politik, který vždycky tak nějak jako tušil, možná na tom, to byl jeho svým způsobem i dar, že vycítil ve společnosti, co mu dělá ty body, co mu dává ten potenciál volební, který ho dostává do těch funkcí, ve kterých byl. A on vždycky, když vycítil, že má teď mluvit trošku víc jako razantněji proti uprchlické krizi, no tak si vybral téma prostě uprchlické krize a dostával se zase jako nahoru. No to je klasický populismus. Ano, on byl pragmatik. A to není ještě nic nudně nemorálního. A populista. A proto já se mu vlastně nerozumím. Já nerozumím žádnému populistovi, nebo to ani nejde prostě. Jo. Ale vlastně mi to celý vlastně ukázalo to, že já vlastně bych si nepřál, abychom tady měli dalšího politika, který mu není rozumět. Protože když tady máte politika, který se rozhoduje jenom a dělá kroky na základě toho, co si myslí občané a co mu přinese ty body, tak je to nejhorší, co se může stát. Zjišťoval jste taky pravděpodobnost toho, že před jeho druhým pokusem o volbu prezidenta, to znamená tu první přímou volbu, kterou vyhrál, že se tam s někým spojil Miloš Zeman. Myslíte druhou volbu? Ano. Který prostě pomáhal mu někdo tak ostře, asi tušíte, proč se ptám, tenkrát se tradovalo a já nevím, jestli je to pravda, ale byla to jedna ze spekulací, které zazněly, že prostě ty peníze na tu kampaň a to zorganizování té kampaně v první přímé volbě mu prostě musel někdo dát. Jo, počkejte, jsem se na chvíli odmlčil, protože už jste mě trošku navedla jakoby skoro na odpověď, jak se omlouvám. Snažila jsem se ne. No, prostě pomáhal mu někdo? No, takhle, obecná otázka, oni mu samozřejmě pomáhali, ale při té druhé volbě, to znamená 2018, tam šlo o jinou věc. Tam on uzavřel, ale fakt jakoby pevnej, mocenský pakt s Andrejem Babišem. Ano. Tehdy vlastně čerstvě zvoleným, vlastně nejsilnějším stranou jeho ANO a on se stal vlastně premiérem. A oni se tam v podstatě tak nějak vzájemně v začátku vyměňovali voliči, že si říkali, my si nebudeme škodit a já, když budeš hodnej, tak prostě ti tady v úvozovkách řeknu pár voličů, který tě budou mít rádi, tak já se za to zaručím a řeknu volte Babiše a zase opačně. Takže vlastně oni si vlastně jako teď to nezafungovalo naposledy. No naposledy ne, protože já si myslím, že tam už nešlo vlastně o Zemana, tam už kandidoval někdo jiný, že jo. A Zeman v podstatě už ne, je... Ne, ale Zeman říkal volte Babiše, že? Na jasný. Prezidenta. To už se trošku dostáváme do jiných jako sfér, jasný. Jako sociologický průzkum. Mě zajímá tohle období, které se traduje u Miloše Zemana. Já vám to řeknu takhle, já vím, kam míříte. Já jsem přesvědčen o tom na základě toho, jak jsem to zkoumal i v rámci té knihy a všech dalších textů, který jsem o tom kdy napsal, že klíčovou roli v prezidentských kampaních Miloše Zemana sehrával Martin Nejedlý, člověk, který ho si pak dosadil jako hlavního poradce na Hrad. A tenhle ten člověk je vlastně podnikatel, který má zvláštní a velmi pevné vztahy s některými vysoce postavenými lidmi z Ruska a z ruského biznesu i blízkých Kremlu. A podle mých informací Martin Nejedlý byl ten, který dostával díky biznesu s Ruskem velmi výhodné podmínky pro odběr třeba ropných produktů pro českou společnost Lukoil Aviation Czech, která vlastně pak dodávala ropné produkty petroly pro letiště Praha a pro vlastně všechny letadla, které tam přistávaly.
A tam se generoval zisk, vlastně na tomhletom biznesu se generoval zisk, ze kterého ten Martin Nedlý vlastně se stal takový nejvlivnější postavou v zákulisí té české politiky. Protože byl bohatý díky tomu, že mu vlastně, jednoduše Rusáci tehdy umožňovali velmi výhodný biznis s těmi ropnými produkty. A ten stál v zákulisí toho, že on řídil tu kampaň, kterou si myslím, a tam já jsem dospěl k několika indicím, že byla vedena jako na základě toho, že tam byly černé duše, že tam prostě jako se využívaly zvláštní prostředky peněžní, o kterých se nevědělo vlastně, jaká je realita, protože tam jsem tehdy dospěl k závěru, že některé věci oni museli samozřejmě uvádět do výročních finančních zpráv. Vy jste pak navštěvoval dárce a ti o ničem nevěděli. A někteří prostě o tom ani nevěděli, takže tam z toho bylo zřejmé, že tam se točejí vlastně v té kampani nějaké peníze, které pocházejí z nějakých černých zdrojů. Myslíte, takhle, existuje nějaké jiné vysvětlení, proč si vzal Miloš Zeman na Hrad Sebou Nejedlého, kromě toho, že mu ved kampaně? To je historicky daný s tím jeho přátelstvím s Miroslavem Šloufem. Prostě Miloš Zeman rostl v české politice od 90. let s tím, že měl vedle sebe nejbližšího spolupracovníka, který mu pomáhal se vším možným, a byl to Miroslav Šlouf, někdejší komunistický aparáčík a vlivný funkcionář z bývalého režimu. A ten mu pomáhal až do roku, dejme tomu, 2012-13. Tak se ho zbavil Miloš Zeman? A mezi tím ale ještě došlo k tomu, že ten Miroslav Šlouf už jako stárl, tak on vlastně věděl, že v té nové etapě, on už věděl, že se mu podaří návrat prostě Miloše Zemana na Hrad, nebo návrat, takový ten polonávrat jako z ty Vysočiny do té vysoké politiky. A on říkal, já tam ale na tom Hradě nebudu, ani nemůžu s tou svojí pověstí a všemu jako fungovat. A stejně bych už na to neměl prostě sílu mu denodenně dělat ten servis, vyberu si nějaký mladý. A vybral si vlastně, vytipoval si během těch let od roku 2008-2009 do roku 2012 dva mladé koně. A mezi nimi pak právě byl Martin Hedlý a Vratislav Minář. A ti ho v podstatě, bych řekl, jako v osudový okamžik, když už věděli, že Miloš Zeman vyhrál a půjde hrát, tak ho v podstatě odřízli toho starého svého mouření na vlastně Miroslava Šlufa a převzali tu moc. Ale mě šlo o to, jestli jste viděl vy někdy nebo zjišťoval, že je tam někdo, komu Miloš Zeman mohl slíbit, že Nejedlý bude jeho přímo s ním na Hradě, řekněme. To já nevím, já si myslím, že on nemusí dělat, pardon, on nemusel dělat takový krok, že někomu musel něco slibovat. To vyplývalo asi z nějaké jako podstaty jejich přátelství, takhle, jejich jako vztahu. Vy říkáte, nemusel nikomu nic slibovat, ale v momentu, kdy víme o tom, že jeho kampaň byla financována někým a nevíme kým, tak jako by se nabízelo, že někomu něco slíbil. To je samozřejmě jenom úvaha amatéra. A podívejte, Báro, a teď se přesně dostává do situace, že tomu Miloši Zemanovi do ty hlavy úplně nevidíme. Takže my nevíme, co se tam odehrávalo za galimatyáš. A my se můžeme domýšlet, že to byly rozehrané karty Kremlu a že si tam dosadili svého člověka, Martina Nejedlýho. Jasně. Ale je to podezření. Ale jenom mi řekněte, myslíte si, že je doba na to, aby všechno, kolem čeho jsou ještě otazníky z toho hradního působení celé té skupinky kolem Miloše Zemana, tak že by se to mělo řešit? A nebo jako se zavřít nad tím vodu a nechat to být. Já jsem propagátor toho, aby se všechno vyřešilo, aby se nad tím nezavírala voda. Ale musí tady být vůle, no. Musí to tady někdo jako chtít a já jsem... No minimálně vy chcete, že? No ano, samozřejmě, i novináři se snaží, ale zatím si myslím, že je to takový, já jsem to u nás v Reportéru, v našem podcastu jako naznačoval, říkal jsem to, že vlastně mi to zatím připadá jako takový ten lov, buď to lov bez zbraní, anebo lov na malou, jo, že to zatím není lov na vysokou zvěř prostě, že se objevují informace, že... Zatím jdeme s prakem, myslíte. Jo, kancléř Minář si půjčil stan z hradu pro svý soukromý účely do svého areálu
lyžařského vleku o Světimanech, že stříhlel prostě na zvěř v Lánské oboře a že to bylo tak jakoby kontraproduktivní s morálkou minimálně. Já vím, že z toho vašeho pohledu jsou to marginálie, ale je to hezký začátek. Jo, ano, a já jsem zvědavý na to. Já jsem říkal, jako říkám si, tak a kdy přijde ta velká kauza? Tady a se zpátky dostáváme k fungování třeba zpravodajských služeb. Jo. Tady vlastně jsme byli svědky toho, že třeba 5-6 let intenzivně stát prostřednictvím vlastně tajné služby BIS monitoroval činnost na Hradě. Teď samozřejmě ta činnost není zaměřená jenom na to, že mají monitorovat ekonomické zločiny třeba podezřelých dvou lidí na Hradě, ale oni to vlastně dělali, protože chtěli zmonitorovat, do jaké míry tam jsou vztahy těch blízkého okolí a třeba samotného Zemana na Rusko, na Kreml, jestli to není právě vlastně za hranou všeho možného, jestli to není vlastně v úzovkách něco jako velezrada nebo vlastně zrada, to jednání. Ale s tím samozřejmě, když monitorujete tyhle ty lidi, tak přicházíte na řadu dalších věcí. A já zatím teda jako nevidím úplný výsledek. Možná je to o tom, promiňte mi to, já to dořeknu, možná je to o tom, že oni čekali vlastně celou dobu na to, až ten Miloš Zeman už nebude prezidentem, což je teď teprve pár dnů. A čekali na to, až nebudou ty lidi, po kterých se šlo, vlastně chráněni imunitou, případnou imunitou od prezidenta Zemana. Jak se ukazuje dneska vlastně, vyšly články, myslím, že na Seznam Zprávách, kde ministr Blažek, ministr spravedlnosti potvrzuje, že opravdu Miloš Zeman jednal tehdy v tuto posledních měsících svého funkčního období s premiérem Petrem Fialou o možnosti dát abolici některým spolupracovníkům ano. Hradu. A to si myslím, že to přesně ukazuje to, že na jednu stranu ty bezpečnostní složky státu asi tušily správně, ale já zatím, že do toho nepůjdu s tou větší zbraní, bych tak řekl, ale zatím to jako, pro mě by bylo velký zklamání, kdyby to skončilo všechno tak, že si tady budeme povídat jenom o Stanu nebo o Lánský oboře, tak jako a že nepřijde nic dalšího. Jasně. Já bych chtěl nějaký jako velký případ, na kterým se lze ukázat, že tady máme bezpečnostní složky státu, který tady několik let monitorovali to prostředí, aby to něco bylo. Jaroslav Kmenta, host Osobnosti Plus. Když jste nakousl ty tajné služby, tak mě to nedá. Když jste tady byl naposledy někdy před rokem a kousek, tak jste mě říkal, jak v podstatě Babiš infiltroval všechny tajné služby, které tady jsou, některé víc, některé míň, a že ty ho budou chránit ještě dlouho, možná celé následující volební období. A já se ptám, je teď vidět, že Andrej Babiš tuhle ochranu stále má? No, vykazuje to znaky, že to funguje nějakým způsobem. Jaké znaky? No, jako znaky toho, že se vlastně mu zatím nic moc neděje. Že opravdu to, jako pro mě velký zklamání to, že nová vláda, nová vlastně už jako stará, ale tehdy v 2021 po vyhraných volbách, nová vláda Petra Nečase vlastně nějakým způsobem razantně se nesnažila udělat tlustou čáru. Ne zapomnění, to ne, ale tlustou čáru za tou érou, kterou jsme tady zažili. To znamená ve smyslu tlustou čáru. Pojďme si sečíst a potrhnout to, co se tady dělo všechno špatně. A jsou tady jistá podezření, které jsou dokonce i kriminálního charakteru. To znamená se zneužitím střetu zájmu tehdejšího premiéra Andreje Babiše a jako podnikatele. Tak a čerpání dotací, který se ukazovalo, že v normálních zemích Evropské unie by tohleto nebylo možné, aby oligarcha prostě měl možnost takovýhleho rozmachu v takovýhle demokratické zemi. Já musím sem jenom doplnit, to je ten krásný, zcela aktuální případ, jak poslanci vládní koalice hlasovali v příslušném výboru, tuším pro regionální rozvoj, spolu s ANO, a z SPD proto, aby mohli členové vlády a jejich firmy nadále získávat veřejné zakázky. To je jenom pro zajímavost. Jasně. A bylo to zatím jenom výbor, ale šokovalo mě, že, jestli ta informace je správná, že myslím, že dva poslanci vládní koalice vlastně hlasovali pro ten návrh té exministryně z tábora Andreje Babiše, paní Kláry Dostálové, který vlastně jakoby pomáhá tomu Andreji Babišovi do budoucna se možná zase vrátit v klidu jako oligarcha.
jako přesně, k moci. Jako. Přesně, přesně. Bez ohledu na to, že by se vystavoval riziku, že nebude moc uzavírat se státem ty jeho firmy prostě zakázky anebo čerpat dotace. No ale tohle člověka překvapí, když čeká nakonec sami představitelé téhle vlády a pamatuj si na paní Pekarovou, jak říkala po volbách, že dojde k velké deagrofertizaci. A jeden z výsledků je ten, že tady vlastně tahnou za jeden pro vás s Agrofertem. No tohle ten případ na to samozřejmě ukazuje. A já jsem z toho byl v šoku a říkal jsem si, tam se muselo buď to stát něco na tom výboru, že tam, já nevím, ty dva poslanci nevěděli, o čem hlasují. A nebo jestli to je nějaký řízený proces. Tak se tady můžu domnívat samozřejmě na to, že až se uvidí samozřejmě, jestli to projde pak hlasovacím kolečkem na úrovni celého poslanecké sněmovny. To bude zajímavé. Ale že tady možná je to nějaký náznak nějakých dohod tajných prostě s Andrejem Babišem a koalice Petra Fialy. Tomu se nechce ani věřit, protože samozřejmě, když si vzpomenete na to, jak tady vedli kampaň ty koaliční strany proti Andreji Babišovi a dneska vlastně jako, že by s ním uzavírali nějaký biznis. Mně to přijde celý prostě neuvěřitelný a já doufám, že to je jenom nějaká bezprostřední chyba dvou poslanců, kteří nevěděli, o čem hlasují. V případě tohoto pozměňovacího návrhu paní ministrině, ex-ministrině Dostálové, to uvidíme na plénu, až se bude hlasovat celý ten zákon. Bar, můžu ještě dokončit takovou tu myšlenku, kterou jste začala vlastně, já jsem mi nedopověděl s tím, že Andrej Babiš může mít pořád jako ve zpravodajských bezpečnostních složkách státu svoje lidi a ty mu pomáhají právě se vyvinovat z těch všech možných podezření. Máte na to 20 vteřin. Ježiš, 20 vteřin. Tak já si myslím, že někteří lidé se z těch pozic už dostali ven, který on si tam jako nainstaloval, a někteří lidé, samozřejmě když mu políbili ten prsten, tak pořád tam jsou a tajně čekají na tu svoji příležitost, kdy mu to budou chtít vrátit. Takže je to pořád taková jako partie remíza. Babiš prostě nevyhrál, ale ještě má jako koně na to dělat různé tahy a možná to je vidět třeba i na těch konkrétních kauzách, kdy on se snaží tlačit ty vládní politiky k nějakému nepříjemnému rozhodnutí. Jaroslav Menta. Děkuju moc. To už to skončilo? Ano. Aha, tak děkuju taky, hodně štěstí. Hezký den spolu s Barbora Techici.